Hezký večer. Já si myslím, že první poločas to bylo takový bláznivý utkání nahoru dolů. Myslím, že Slovácko bylo vlastně po celý zápas něco lepším týmem, přesto všechno. My jsme dvakrát v prvním poločase vždycky reagovali na nepříznivý stav a vyrovnali jsme na 1-1, potažmo na 2-2. Ten gol na 2-2 vlastně byl do kabiny a v tu chvíli jsem si myslel, že to budou trumfy pro nás, protože většinou, když ten gol střelíte takhle do šatny, tak by to mělo pomoct tomu týmu, co ten gol střelí, a tím druhým otřást. Bohužel si myslím, že to bylo naopak. A ten třetí gol Havlíka vlastně byl hodně určující, tam bych řekl, že nás to dost nějakým způsobem otřáslo. A od té doby bych řekl, že to Slovácko si to kontrolovalo a samozřejmě jsme tomu nepřidali ani tou čtvrtou brankou, kdy jsme tam hloupě ztratili míč a tím se to utkání vyřešilo a domácí si ho dohrávali v exibičním nějakém duchu, kdy jsme se ještě klepali, abychom nedostali víc branek, ale na druhou stranu já musím říct, že Slovácko dneska má prostě dobrou sportovní formu, jak tým, tak i individuality, ať už Havlíka, Sicilia. A my jsme podali podprůměrný výkon, zejména hráči dozadu a defenziva, jak si pochvalujeme, byla špatná, protože inkasovat pět branek, z toho bych řekl, že polovina řešitelných, buď nějakýma hloupýma ztrátama, individuálníma chybama, plus myslím si, že minimálně čtyři branky z toho byly řešitelné z hlediska systémového defenzivy a šli jim předcházet. Takže pokud byste chtěli uspět na Slovácku, nemůžete podat výkon pod svýma sportovníma možnostma, ale musíte ho podat jako nadprůměrný. Jestli najdu nějaký pozitivum, tak je to, že jsme po dlouhé době střelili aspoň dvě branky. Myslím si, že jsme si nějaké šance další vytvořili, ale přesto všechno, jak říkám, nestačilo to. Slovácko vyhrálo zaslouženě. Děkuji za hodnocení. Pokud máte k utkání nějaký dotaz, tak prosím. Co vy říkáte jako trenér soupeře Markovi Havlíkovi, jak vy ho vidíte třeba jako hráč? Má formu, já jsem o tom mluvil, domácí se dneska opírají vlastně o dlouhý míče o Sicíliu, který vlastně je schopný uhrát, i když je třeba v obětí dvou, tří defenzivních hráčů, sklepává to právě pro tu druhou řadu, zejména ten Havlík z toho těží. A jak říkám, kdybych tady pustil video, co jsme si ukazovali na Slovácko, tak v podstatě všechny ty branky, co jsme inkasovali, tam takhle byly ukazovány. A nejsme jediný, kdo takhle inkasovali, ale jako nemůže tomu nechat prostor na střelu a nemůže to nechat propadávat takhle míče. Už to úplně ukázala i ta první minuta, kdy jako ve druhé minutě jednoduchý nákop do prostřed obrany nám propadne a vlastně my si tam rozestoupíme, nezajistíme se, jak říkám, strašně jsem z toho naštvaný a zklamaný na naši defenzivu, protože říkám, nemyslím si, že to bylo něco úplně těžkého z hlediska systémového na řešení.